Ne. Takže čuši kůsík, vítej dalšího videa, dnes si zahrajeme další farmapy, posílejte je dál, prostě mi na Skype mi pošlete žádost, že mi chcete poslat mapu. No a já tady mám dneska dvě mapy, od Lumíka nečekaně a zase od Darka, teda zase ne. No a tady nejdřív začneme tu Darkovou, takže mám takový problém, protože tuhle mapu už jsem hrál, dostal jsem se do půlky a no takže já vám přečtu pravidla, pak vám to řeknu, takže pravidla. Hrát na normal, nefluzat na zónější bloky, nepokládat bloky, nedávat si creative. Takže na normal nemůžu hrát, musím hrát na peaceful, protože ty monstra tady dělají furt samý blbosti a prostě se s tím nedá hrát, takže to se pak omlouvám, ale prostě na normal hrát nemůžu. Takže doufám, že to tak nějak půjde. Jelikož tato mapa je prý hodně krátká, tak by to mělo dostačit. Takže jo, start. Start jo, tak to nejdřív si jde prokopnu. Moje prvé jméno. Leonardo. Mati. Jsem blázen. Ano, ano. No, nespletl jsem se. Ach jo, no tak jo. No, to by stačilo, ale musíme tě poslat do nemocnice. Nalezl jsem se v tvé hlavě virus medem a dám viru. Zase pitomí keci, vypadni z toho blázince. Jaha. Jo, tady už jsem někde skončil. Jo, ale teď jsem se nějak zabludil. Ups. To mi se docela hodilo aspoň něco vidět. Nic, ale jako... Přežiju to snad. Nebo ne, nepřežiju. Aha, tady pastička tady byla. Teď musím zase takhle obejít. Ale kudy? Jo, tady je pastička. Jo, takže s tím bude trošku problém. No nic, je to po. No, takže jsem si dal Night Vision, protože jsem to fakt nevydržel a najednou jsem tady našel tohle. Takže další chyba, no prostě poslední dobou, jo, tady jsem se asi naportnul, to jo. Rychle, a nějaké barák, rychle než mě najdou. A co tady to je, no takže... To fakt netuším, co tohle to může být za mapu. Tuhle mapu nebudu hodnotit, aby ses neurazil, protože tahle mapa byla fakt s prominutím blba, ale no nic, aspoň, že si něco postavil. Bylo by to dobrý, že tolik je prostě to, a tak krátká to se nedá. Doufám, že pokračování bude lepší, takže bohužel zemřel si pokračování příště. Neměl jsem dost času, promiň. Jo, nevadí, že jsi neměl dost času, ale aspoň aby si to zkontroloval další, kdy budeš mít víc času. No tady se vrhneme na další. Tak to je tady mapa pro Adíka 1.7.2. Takže spawn opět vypadá docela dobře. Cikánská ferovka, Co je tady? Jo, věci. Takže... Jo, mám si říct všechno. Takže posílejte mapy dál, budu dát, a když je budete posílat málo jako teď, tak to asi dál nepůjde a budu tu sérii budu muset permanentně zrušit, takže jo, pravidla. Neníž bloky, nepokládej bloky, nevyužívej bugy, nepoužívej gameu, ty na hry, na hard, nelétej, nečítuj, živej si mapu, nevybírej, disprenzitej si slušně zdrav lidi. Reklama. Ahoj, Adic kupil z prdej, jestli mě naskype a pred na můj server. Jo. Jo, blablabla. Takže tady informace. Ahoj, mé jméno je Lumík a právě začíná tvoje nová éra. Tohle je první díl nového příběhu Haters Everywhere. Musíš najít svého hejtera a rozklapat mu držku. Jeho jméno je LOL.cz oficiální webu. Já jsem čekal, že to bude nějaké miniket lp, ale nic no. A dík se jednoho dne brknul na svůj YouTube kanál a zjistil, že má 3 velmi nebezpečné hejtry. Musí je najít a rozklapat jim držku. V tomto díle musíš najít hejtera LOL.cz oficiální webu. Tady vypadá to, že tady to vypadá docela dobře, tady ten příběh a těším se další, takže já předpokládám, že mám jít zase sem. Hustý. Jel si metrem a uvažoval si o tom lolovi.cz. Ale ani zdaleka tě nenapadlo, že jsi schopný, že je schopný zajít až tak daleko. Když jsi byl v půlce cesty domů, metro vybouchlo, je jasné, že to zavinilo lolo.cz. Takže jo, tedy s tím lolíčkem se to pěkně vyřídne. Najdi cestu z vraku metra. Měj zapnutý peaceful, až se ti řekne dej si hard, tak jo. Takže doufám, že tu cestu nejdu nějak rychle, protože... Ale fakt pěkný tady to je. Ale jinak já už nechci mít mapy furt jenom od Lumíka, stavte další, protože... Prostě když přijdete na Skype a pošlete mi to, podle mě to není nic špatného. A jestli bude posledný Lumík, tak to takhle dál nepofrčí. Co to je? Jo, já jsem se lekl, že to je nějaký spider, a pak jsem si říkal, že nemám písku, takže co by to bylo za kravinu? Co je tady? Nic, doufám, nic. Co tady? Tak vypadá to, že už jsem doma. Ne. Takže jo, takže já, viděli jste, že jsem se aspoň trošku snažil, ale já to prostě na tohle nemám koule a já přeletím to. Je to strašně těžký. 2, 4, prostě bez rozběhu to je snad impossible a podle mě to nejde, takže na to sedu. Tak jo, takže tady je zase relaxační místečko, luxus postel. Já nechci luxus postel. Noc post. Ok. Tak, co teď spawn point, ten si nastavím určitě s radostí. Den. Jo. Doufám, že to je trošku domyšlený. Oh. Aha. Nějak divný to je, protože se mi nic neubralo. A dobrý chyták, vůbec jsem to neviděl. Nic tady není. Co to je? Co to? Co to, ty vole? To se mi dáte prdeleji. Co to... Ne. Nevole, jako neříkej mi, že jsem přišel úplně všechno. Ale co to bylo, ty vole? Joha, to jsem mi taky mohl říct. To si mohl dát trošku dál. Přeutíkejte jen tečka. Tady se nedív, že si za chvíli givnu jídlo, protože to bude... Teda, ne, vlastně nemusím. Aha. Ne. Ne, prostě. Proč žiju? No, takže bezva teď uvidím úplně všechno tady v té mapě, ježiš. Ježiš, to je tak super. No, bezva. To je tak bezva, já mám taky strašnou radost lidí, já vím, že vy taky. No kde je ten TNT run, ty vole? Ach do prdele, proč jsem to všem musel vidět? Jinak hele Lumíku, jako nezlob se za ty mé nedávky, ale to nedávám tobě, to nedávám tomu skurvenému Minecraftu. Proč jako, jak to, že ztratím jen tak z něčeho nic postel, mně to přijde docela debilní. Tak já jsem to teda dám. Jo. Hurá. 4 skákej jako o život. Ne díky. Ne díky. Tak jo, takže doufám, nevypadá to nějak těžký, ale jako doufám, že ten lol to pěkně schytá. Jako kdo se to dovoluje mě hejtovat. Mě hejtovat. To je úplně trestný čin. Aha. Chytrej. No, tady jsem teď právě šel úplně na začátek, ale nevadí, no. Prostě se budu muset smířit s tím, že jsem totální retard. Co ty vole jsem zase udělal? Jo, a tady se budu muset rozeběhnout, protože tady už budou 4 bloky. Jo. Takhle, že jdu zpátky. Ne. Ježiši, ty... skvělé. Já jsem tak nasraný dneska. Ne. Já na to prostě nemám koule. Dneska mám takový skurvený den. No, hodně skurvený den. A zítra máme zase hrozně moc hodin. A věříte kolik? Rovna nám to naloží 4 hodiny. O, signál vypadá zajímavě. O, hodně dobrý, tohle byl dobrý. Level sice lehký, ale dobrý. Tady to dobře, já můžu tady. Disaster. Jo, konec. Jo, ne plus, jo, dobrý, hledej. Ježiže, ty taky mám rád, že jsi takový dobrý borec. Nechci mi tady rovnou vorteritem tady takhle nasklonit nějakou super velkou kouli, ve které budu hledat něco. Hele, tady bych se taky mohl otevřít, ale dělat to nebudu, no, co na to. Žebříky. Aha, jsem přišel na kouzlo. Žebříky sice taky neznážím. Proč mi vždycky musíte do mapy dávat všechno těžký? No nebo. Jinak, jak se vám daří ve škole? Mně se daří dobře. Hodně dobře. Dostal jsem včera 5 z matiky, ale neva. Ne, já dostávám jenom 1 z matiky, včera jsem dostal 2. A zítra píšem zase, no to je bezva, no. No to má fakt. To si dáte prdala, lidi, jo, už na to nemám koule, už fakt. Ještě jednou spadnu, už tady rozplakám monitor, prostě vyhodím tiskárnu z okna a půjdu si vás všechny fanoušky najít a okradu vás. A váš výkonný komp. Jo, takže teď si dávěte pozor, protože jestli tohle nedáte, víte na koho máte čekat. No a vidíte, že najednou to jde na... Takže čau lidi, mám tady strašně blbou zprávu, teď právě jsem se všiml, že chtěl jsem si editovat tuhle mapu, ale prostě mám takový problém, prostě se mi ztratil tahle nahrávka a už to nemůžu hrát po druhý, takže aby Lumík nebyl smutný, tak vám ukážu, co tady všechno bylo. A už si to nezahrál, takže tady lukostřelba, tak se strašně omlouvám, ale prostě já za to nemůžu. Je to špatný důvod, no. Trefa. Teď se portneme sem. Tady nás zabijou ti blbečci. A potom je tady piston jump. Já vím, že to je ode mě blbý, no ale prostě já za to fakt nemůžu. No za to může prostě... Ano, je to debilní. Já vám to tady nebudu rozebírat, ale... Aby Lumík nebyl... Co to? Když letím tak rychle. Divný. Tady je hater killer, tady byly jenom prasata, který jsem mohl zabít. Pak tady jsou otázky, takže tady otázky, ty vám radši ani ukazovat nebudu, to vytrvalo moc dlouho. Tak, vidíte, odpověď, můžu s tebou vlastně něco natočit. HTPO. Tak a tady zabilo CZ, tady co můžu zabil, takže strašně se omlouvám Lumíku, není to moje vina. A doufám, že jsem tě nějak nesklamal. Jinak ode mě dostáváš plný počet bodů. Co je tohle ale? Plný počet bodů máš zase 15, jako vždycky. A děkuji, že mám a čau lidi.